Tak vítám vás u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o architektuře GPU, což je zkrátka z Graphics Processing Unit. A je to, řekl bych, velice zajímavá paralelní architektura, která nabízí vysoký výkon pro některou třídu úloh. A dneska je zajímavá i zejména díky tomu, že GPUčka se ukázaly být velice vhodnou architekturou pro umělou inteligenci, strojové učení a ty hluboké neuronové sítě. Díky tomu došlo zase k výraznému impulzu, že se v poslední době GPUčka vyvíjejí poměrně zase rychle a jejich výkon roste. A je teda určitě dobrý, aby jsme si o nich něco řekli. Jak název napovídá, tak původně šlo o akcelerátory pro grafiku, zejména vizualizaci trojrozměrných scén. A úplně původně k největšímu rozmachu GPUček došlo díky využití v počítačových hrách. To asi víte všichni. V počátku tohle byla trošku nevýhoda pro GPUčka, protože dost lidí je vnímalo jenom jako nějaký hardware pro hráče, na kterém se nedá dělat seriózní věci, seriózní výpočty. Ale myslím si, že ta doba už je pryč dávno a dneska jsou GPUčka součástí největších superpočítačů, datových center a dělá se na nich strašně moc velice seriózních věcí. Když se vrátíme k té vizualizaci, tak typické úlohy, algoritmy, které se řeší, když máme vykreslit nějakou trojrozměrnou scénu, tak spočívají v tom, že musíme transformovat miliony polygonů. Polygony jsou nějaký základní objekty, pomocí kterých se dají popisovat trojrozměrné objekty. Takže různý předměty, které chceme potom vykreslit, takže většinou máme nějakou scénu, třeba v počítačové hře, kde jsou různý předměty. A ty předměty jsou popsané pomocí sítě polygonů. A podle toho, z jakého úhlu se na ten předmět díváme, tak musíme ten předmět nějak transformovat, nějak ho otočit, zvětšit, zmenšit a tak podobně. To se děje právě transformací všech těch polygonů, pomocí kterých je ten předmět popsaný, a těch může být opravdu hodně. Aby ten předmět vypadal realisticky, tak je potřeba ho pokrýt nějakou texturou. A pokud mají být ty textury dostatečně detailní, což hodně napomáhá nějaké fotorealističnosti, tak musí mít nízký rozlišení, nebo teda spíš jemný rozlišení, takže vysoký, a s tím roste velikost těch textur. No a nakonec, když se teda ty polygony ztransformují, aplikují se na ty textury, plus nějaký různý efekty grafické, různý filtry, tak se provede projekce na frame buffer, což vlastně reprezentuje třeba tu kameru nebo stínítko, kterým se díváme na danou scénu. Je to zjednodušený pohled na to, co se v tom GPUčku děje. Když byste se podívali na některé dnešní moderní grafické engine, třeba právě pro počítačové hry, tak jsou to velice složitý, sofistikovaný nástroje, ale řekl bych, že se drží přibližně tady toho principu, který je tady popsaný. A co je tady důležitý, že u většiny z těch nebo těch hlavních kroků, co jsme si řekli, tak není téměř žádná datová závislost. Když provádím to transformování polygonů, tak transformace jednoho polygonu vůbec nezávisí na tom, jak se bude transformovat jakýkoliv jiný polygon. Stejně tak aplikování textur můžu dělat na všechny polygony
nezávisle. Všechny pixely té textury můžu mapovat nezávisle. Jediná závislost, která u vykreslování těch trojrozměrných scén je, tak je v tom, jaký části objektu jsou vidět. Čili ořezávání polygonů, který nevidíme. To je vždycky, to jsou ty polygony, které popisují odvrácenou stranu toho objektu, anebo když vidíme, že některý objekt se nachází za jiným objektem. To je jediná závislost, kdy se musí teda zjistit, co je skrytý, co není, co se má vykreslit dřív, co se má vykreslit později. Ale vzhledem k tomu objemu výpočtu, který se tam dělají, tak tady ta datová závislost je poměrně zanedbatelná. Porovnáme-li to s běžným kódem, který zpracovávají procesory. No a řekl bych, že to je jedna ze zásadních věcí u GPUček, že se specializují na takovýhle úlohy, kde je velký objem výpočtů, které jsou na sobě nezávislí, tady se dělat paralelně. A GPU je navržený tak, aby tady toho využilo. Tady mám jenom velice stručnou historii GPU. Pokud se na GPU podíváme jako na nějaký obvod, který urychluje počítačovou grafiku, tak jedny z prvních obvodů se objevily už v roce 70 u počítačů Atari i u nebo počítačů IBM. Pro nás je historicky podstatnější založení společnosti NVIDIA a společnosti 3DFX, která byla, 3DFX byla v roce 2000 pohlcena NVIDIA. My se v této prezentaci věnujeme hlavně programování GPU karet od společnosti NVIDIA, takže proto je to pro nás tak důležitý. NVIDIA nejdřív vyráběla grafické karty, pokud si dobře pamatuju, pak tak bez jakýkoliv akcelerace 3D. A právě karty 3DFX byly takový poměrně revoluční 3D urychlovače. Takovou trošku revolucí byla karta GeForce 256, která právě zavedla transformace geometrický, což hodně pomohlo kvalitě té 3D grafiky. Asi bych ještě zmínil zavedení tzv. Pixel a Vertex shaderů, což byl základ nějakých programovatelných jednotek na GPU. A už v té době si lidi uvědomili, že vlastně tím, že se ty Pixel a Vertex shadery dají programovat, takže se vlastně dají na těch GPUčkách řešit úlohy, které tak úplně nesouvisejí pouze s grafikou a vizualizací těch trojrozměrných scén. Co já si tak vybavuju, tak myslím, že někdy v roce 2003 jsem zaznamenal takový první zmínku o tom, že někdo použil GPUčka k mixování zvukových stop. A šlo vlastně o to, že místo toho, aby se na tom GPUčku zpracovával grafický signály, tak se vzal prostě zvukový signál. Podobně jako když se míchají třeba textury, což GPUčka v té době už uměly dělat, tak se mohly míchat zvukové stopy dohromady poměrně efektivně. Další významný krok byl rok 2006. NVIDIA si poměrně rychle uvědomila, že ty možnosti využívat GPUčka pro jiný výpočty než jen pro grafický by mohl být poměrně silný potenciál. A v roce 2006 zavedla GeForce 8, a což byla první GPUčko s unifikovanou architekturou. Přestali se rozlišovat pixel shadery a vertex shadery, a prostě to GPU je jenom obsahuje
jenom výpočetní jednotky, s kterýma se dali dělat jak různý efekty týkající se pixelů, tak i vertexů. Takže GPUčko se začínalo stávat takovým univerzálnějším nástrojem pro výpočty a hlavně v roce 2006 vzniklo rozhraní CUDA, který výrazně zjednodušilo programování GPU karet. Takže tohle to byl poměrně významný krok. V roce 2008 vyšla první GPU karta s podporou dvojité přesnosti, tedy typu double, který je velice důležitý pro numerické výpočty. A potom od té doby, já tady končím rokem 2010, kdy byla uvedena architektura Fermi, což byla první GPU architektura postavená primárně pro obecné výpočty, ne pro vizualizaci a počítačové hry, ale pro výpočty. Samozřejmě ty karty jsou pořád, se navrhují s tím, aby fungovaly dobře i v té grafice počítačové, ale ta schopnost provádět obecné výpočty se stává významnější a významnější. Kdybych tuhle prezentaci měl nějak updateovat, což bych asi měl udělat, tak bych sem uvedl, teď nevím přesně, který roky a který architektury, ale určitě nasazení těch GPU do strojového učení a zejména třeba to, že ty některé dnešní karty tak obsahují ty takzvané Tensor Cores. Což jsou takové výpočetní jednotky, které jsou schopné provádět maticové operace. Takže to může některé algoritmy zase hodně urychlit. Takže to je takový historický přehled. Když se podíváme na to, v čem je to GPU teda tak šikovný, tak uvedem si to na příkladu karty NVIDIA Tesla P100, což je taková profesionální karta. Je teda poměrně hodně drahá a patří mezi ty nejvýkonnější GPU, které se dali ještě i dneska pořídit. Tak jednak je schopná zařídit současný běh až 3800 vláken. Že to je hodně. Ale na GPUčku, jak si povíme za chvíli, tak je velice významný to, že tam běží něco jako hyperthreading. A to velice silný hyperthreading, velice masivní. Takže na GPU virtuálně běží současně až stovky tisíc vláken, který se přepínají na těch daných výpočetních jednotkách. Důležitý je, že ty vlákna musí být na sobě nezávislí a vůbec není zaručeno, v jakém pořadí budou aktivovaný, v jakém pořadí se budou přepínat. Takže tohle je velký rozdíl oproti procesoru, kde na procesoru spouštíme většinou tolik vláken, kolik máme jader nebo násobeno hyperthreadingem. Takže u běžného procesoru máme dneska třeba 8 jader. Každý jádro dokáže zpracovat 2 vlákna, takže na procesoru jsme schopni zpracovat 16 vláken. Když jich tam pustíme víc, tak už to procesoru nebude dělat dobře a ten jeho výkon bude se snižovat. Vidíme naproti tomu, že u GPUčka se bavíme spíše o desítkách nebo stovkách tisíc vláken, které tam můžou běžet současně. Obecně je GPU vhodný pro kód s intenzivními výpočty, kde se hodně počítá. Tam je výkon GPUčka mnohonásobně větší než u procesoru. Pokud provádíme opravdu intenzivní výpočty,
tak můžeme dosáhnout i několika setnásobního urychlení vůči procesoru. GPU není příliš šikovný na zpracování podmínek. Vzpomeňte si, když jsme se bavili o procesorech, tak procesory mají velice, velice sofistikovanou podporu pro zpracování podmínek. Dokážou provádět spekulativní zpracování, kdy odhadujou, jak dopadnou jednotlivé podmínky už dopředu a podle toho si chystají, které instrukce se mají rozpracovávat na pipeline. GPU nic takového nedělá. Vůbec žádný spekulativní zpracování neřeší. A jak si ukážeme, myslím, že na hned tomhle slajdu, si můžeme říct už teď, tak veškerou logiku, kterou procesor využívá pro předvídání podmínek a to spekulativní zpracování, což je zobrazeno na tomhle obrázku tímhle bločkem, tak GPUčko věnuje na obvody, který se zabývají výpočty. Takže jak procesor, tak GPU mají nějakou paměť, se kterou pracují, to vychází víceméně na stejno. Můžeme si všimnout, že procesory mají výrazně větší cache než GPUčka, což jsou tady ty malé bločky. Takže GPUčko ušetří spoustu transistorů na cacheích. Na procesorech, velká část procesorů jsou cache, takže spousta transistorů se použije na cache. Tohle z toho na GPUčku není a hodně se tím ušetří. A stejně tak spousta transistorů se na procesoru spotřebuje na logiku zpracování instrukcí, takže třeba to spekulativní zpracování a poměrně málo transistorů, když to tak jako zjednoduším, tak je věnováno výpočetním jednotkám. Naproti tomu u GPUčka je poměr tý třeba plochy toho čipu nebo počet těch transistorů a dalších těch mikrosoučástek je věnovaný právě pro ty výpočetní jednotky. Tak, půjdeme zpátky ještě. V počátcích GPUčka vůbec neměly podporu cache. To tady připomínám, že abych jako zdůraznil, že v počátcích ten kontrast mezi procesorem a GPUčkem byl ještě větší, ale ukázalo se, že bez podpory cache jsou GPUčka opravdu hodně omezený v tom, co dokážou efektivně provádět a ty přístupy do paměti, tak aby byly efektivní, tak byly hodně omezený. Takže tohle z toho už nějakou dobu neplatí a GPUčka mají cache, ale pořád ta velikost těch cache je výrazně menší, než je tomu procesorů. No a další věc je, že GPU je silně optimalizováno pro sekvenční přístup do paměti. To má své kořeny v tom, když se vrátím zpátky, že GPU byly optimalizovány proto, aby zpracovávaly velké textury. Velké objemy textur. Takže GPU bylo navrženo proto, aby bylo schopné načítat desítky megabajtů, stovky megabajtů textur a rychle aplikovat na tu síť polygonů. A protože to je velice typická úloha pro GPU, tak ono je k tomu přizpůsobeno. Má prostě širší sběrnici mezi tím výpočetním čipem a pamětí a díky tomu je schopno přenášet velký bloky dat rychle. Dnešní GPUčka jsou schopny přenášet už skoro 1 terabyte dat za vteřinu. Tak, můžete se zeptat, proč dnešní procesory mají tak teoreticky 10x nižší výkon, prakticky spíš 20x nižší výkon, pokud jde o paměťovou propustnost. A můžete se ptát, proč to samé neuděláme u procesoru, proč i u procesoru nerozšíříme
sběrnici pro komunikaci s pamětí. No, jde o to, že kdybychom to udělali, tak ten návrh procesoru to prodraží a zároveň asi není mnoho aplikací, které by tohle dokázaly efektivně využít. Takže prostě jde o to, že procesor je navržený na mnohem obecnější kód a GPU je specializovaný pro některou třídu úloh, kde ten návrh GPUčka se může ukázat jako velice výhodný. Tak tenhle obrázek už jsme si prošli, takže ten už přeskočíme. Tady je graf, který ukazuje rozdíl v růstu výkonu GPUček, což je tady. Tohle je výkon GPU v single precision, GPU double precision, a tady jsou procesory v single precision a procesory v double precision. Tak, je trošku pravda, že díky tomu, že výkon procesoru i GPUček roste exponenciálně, tak se bude zdát, že ty GPUčka jsou rychlejší, a když porovnáme exponenciálně rostoucí křivky, ta, která je nejvyšší, tak může vypadat jako, že je výrazně lepší. Myslím si, že po určitou dobu výkon GPUček nerost o tolik rychlejc než výkon procesorů, což mám pocit, že by možná mohlo být vidět v tomhle období. Tady se nám jeví, jako, že GPUčka hodně odskočily, ale můžete si všimnout, že tady ty procesory se taky pohnuly poměrně výrazně. A furt to může být jenom to, že GPUčko je rychlejší o stejný násobek. Ale jak jsem říkal, zdá se, že poslední dobou, zejména díky tomu impulzu ze strojového učení, tak výkon těch GPUček rostl opravdu výrazně rychlejc než výkon procesorů. Což doufáme, že GPUčko bude architektura, která nám umožní stavět výkonnější a výkonnější systémy. Tak, pojďme dál. Tady máme porovnání dnes už trošku starší karty GeForce 980 a procesoru Intel i7 s 6 jádry. Jsou to příklady ve své době, řekl bych, porovnatelného procesoru a grafické karty v takový tý spíš levnější třídy. A je to vlastně příklady hardwareu, který bychom dali do nějakého běžného desktopu. Takže můžeme si všimnout, že GPUčko má výrazně větší počet tranzistorů, více než 2,5x tolik tranzistorů, přes 5 miliard vůči 2 miliardám u procesoru. Frekvence je výrazně menší, to je méně jak třetinová, a vzpomeňte si, že jsme si říkali, že s rostoucí frekvencí výrazně narůstá spotřeba energie, kterou ten čip potřebuje. Takže díky tomu, že GPUčko běží na nízkých frekvencích, pořád je to, dnes se GPUčka drží kolem 1 GHz a ty procesory, řekl bych, kolem těch 3, 3,5 GHz, tak díky tomu je GPUčko energeticky efektivnější. Počet vláken nebo počet výpočetních jednotek na té kartě GeForce 980 byl 2048. Na tom 6-jádrovém procesoru, včetně hyperthreadingu, to bylo 12. Takže tady GPUčko má zase nesrovnatelně víc těch výpočetních jednotek. I když pochopitelně jedna výpočetní jednotka na GPU je nesrovnatelně jednodušší a primitivnější než jedno výpočetní jádro na procesoru. A když se pak podíváme na peak performance, což je
teoretický maximální počet operací s pohyblivou desetinnou čárkou, kterou můžeme provádět, tak je to asi 23x víc. Je to 4,6 teraflopsů pro tu NVIDII versus asi 0,2 teraflopsů pro ten Intel. Paměťová propustnost u této karty byla 224 GB za vteřinu, u toho procesoru 68. Co je nevýhoda GPUček, je omezená paměť. To platí dodnes, na GPUčkách chceme dělat velký výpočty a bohužel paměť GPUček je pořád něco, co nás dost omezuje. A bohužel u těch GPUček se paměť nedá rozšiřovat, na rozdíl od procesoru. Takže tady odhaduju, že k tomuhle procesoru se dalo připojit maximálně 64 GB paměti. Ale snadno koupíte procesory, ke kterým se dá připojit paměti daleko víc. No a spotřeba energie je u toho GPUčka o trošku větší než u procesoru, ale v porovnání s tím výkonem, jaký nabízí, tak vychází ten poměr daleko líp pro GPU. Tady je ještě podobná tabulka, kde ale porovnáváme profesionálnější vybavení. Takže kartu NVIDIA Tesla P100, což je, není to momentálně nejvýkonnější GPU, tím je Tesla V100 a v současnosti by měla NVIDIA oznámit zase novou architekturu, která bude ještě rychlejší. A v porovnání v té době srovnatelným, cenově srovnatelným procesorem Intel Xeon, který měl 22 jader. Tohle porovnání jsem dělal někdy asi odhadu před 2 lety a jak ta Tesla P100, tak ten Intel v té době stály asi 250 tisíc korun nebo 200 tisíc korun. Tak nějak. Ty karty Tesla jsou jako hodně drahý, ale na druhou stranu, když se podíváte na nějaký lepší procesory od Xeonu, tak jejich cena je taky dost vysoká. Tak, zdá se, že ceny pro těch Intel teď muselo hodně zlevňovat díky konkurenci od AMD, takže doufejme, že AMDčko bude dělat konkurenci i NVIDIA a že ta taky trošku zlevní. Když se podíváme na ty technické parametry, tak NVIDIA má dokonce více jak 15 miliard transistorů, ten Xeon 7,2, takže to GPUčko je zase daleko i větší jako čip. Ty čipy GPU jsou poměrně velký. Frekvence je 1,3 GHz, takže zase poměrně malá. Tady máme 3,6, takže to je podobný tomu, jak to bylo u toho předchozího procesoru. A počet těch výpočetních jednotek je 3500, takže to je opravdu hodně. Pokud si dobře pamatuju, tak ta karta V100 tak má tuším, že 5000 výpočetních jednotek a spekuluje se, že ta nová architektura od NVIDIA by měla mít 8000. Takže je to pořád takový nárůst o 30%. A většinou to sebou nese i přibližně stejně velký nárůst výkonu, 30, někdy třeba i 50%, což je docela dobrý. Ten Intel má 22 jader plus hyperthreading, takže je schopný zpracovat 44 vláken současně. A špičkový výkon ve výpočtech s pohyblivou desetinnou čárkou, tohle je uvedený pro single precision, tak je 10 teraflopsů oproti asi odhadem 3/4 teraflopsů pro ten procesor. Tak paměťová propustnost je 720 GB za vteřinu versus 776, to vychází víceméně na stejno. Paměť je tady pouze 16 GB, což je hodně omezující, když to u toho Xeonu už se dá připojit 1,5 TB. Bylo by fakt potřeba, aby ty GPUčka byly schopný mít více paměti.
Tu kartu V100 je možný pořídit se 32 GB paměti. Myslím, že dneska existují karty, které mají 48 GB paměti. A není jistý, jestli ta nově uvedená architektura od NVIDIA, jestli nabídne víc, jestli se dostaneme na 64 GB. Bylo by to hezký. Spotřeba energie je 300 W, což je poměrně dost už, oproti 145, ale zase když porovnáme poměr výkon a spotřeba energie, tak právě to GPU vychází nesrovnatelně líp. Jak už jsem říkal, i proto dneska většina superpočítačů tak je stavěna na GPUčkách, protože právě při stavění superpočítačů tak ten návrh je omezený tím, kolik energie ten počítač může spotřebovat. Tak, pojďme dál. Zkrátka GPU je právě to, co vyjadřuje, že na těch GPU kartách jsme schopni provádět výpočty obecný. Takže znamená to General Purpose Computing on GPU. Když bychom zapátrali v historii, tak vlastně první pokus o to řešit nějakou negrafickou úlohu na grafickém obvodu, na nějakém grafickém čipu, tak jsem dohledal do roku 1990. Tady je ten článek citovaný. Ale v tom smyslu, jak to GPU vnímáme dneska na těch dnešních kartách, tak se to datuje odhadu k roku 2003. Takže to je to, co nás bude zajímat zejména, jak využít GPU karty pro běžné výpočty. Tedy nebude nás zajímat renderování a vykreslování trojrozměrných scén, ale řešení běžných úloh na GPUčkách. Povíme si, jaký typy úloh jsou proto vhodný, aby byly zpracovávány na GPU. Tak, než tomu dojdeme, ale tak si musíme povědět něco o tom, jak je to GPU navržený a trošku o tom, jak se to programuje. V počátcích se GPUčka programovaly pomocí OpenGL, což je standard právě pro psaní programů pro 3D grafiku. A OpenGL je vlastně taková knihovna, která slouží jako vrstva nad vykreslováním 3D grafiky a OpenGL umí využít právě podpory různých akcelerátorů hardwarových. A když jsme dřív chtěli spočítat něco na GPU, tak vlastně se data týkající té úlohy museli zakódovat pomocí textur, takže do textury jste zakódovali třeba nějakou matici nebo vektor, se kterým jste chtěli provádět nějaké operace. A potom bylo potřeba vlastně přimět tu kartu, aby provedla výpočet, který chceme dělat. Když jsme třeba chtěli sečíst dva vektory nebo dvě matice, tak jsme si to představili tak, že ty matice jsou dvě textury a my děláme vlastně míchání textur. Takže ty matice se zakódovaly do textur. Museli se povypínat veškeré efekty toho OpenGL, který by nám ten výsledek poškodili. Takže takové věci jako vyhlazování textur, nějaké efekty pro 3D perspektivu a tak dále. A de facto jsme si vlastně vytvořili nějaký dva obdélníky, na který jsme namapovali ty naše matice a řekli jsme, že povrch toho obdélníku je daný součtem těch dvou matic.
Ten obdélník jsme si nechali vykreslit do frame bufferu, jakoby na stínítko, a to, co se nám tam objevilo, tak byl právě ten výsledek. Než se ale vlastně nastavilo to OpenGL, aby nedělalo to, co nemá, tak to zabralo asi 70 řádků kódu. A nebylo to úplně jednoduchý, a pak bylo potřeba teda třeba naprogramovat nějaký ty vertex shadery, aby provedli to, co chceme. A všechno to bylo hodně zdlouhavý. Takže v roce 2007 s příchodem rozšíření, s příchodem CUDA, což znamená Compute Unified Device Architecture, tak se tohle z toho všechno strašně zjednodušilo. Už jsme nemuseli vůbec řešit žádný grafický pojmy, textury, pixel shadery, vertex shadery a tak podobně. A CUDA přinesla velice jednoduché rozšíření jazyka C a C++ a velice razantně se zjednodušilo programování GPU karet. Ta zkrátka Compute Unified Device Architecture znamená, že to je nějaká unifikovaná architektura pro výpočty na nějakých zařízeních. Ze začátku byly takové zprávy, že NVIDIA zamýšlela, že CUDA se bude moct využít i pro vývoj paralelních architekturů, pro vývoj paralelních algoritmů na vícejádrových procesorech, ale to se úplně nepodařilo. Takže CUDA zůstává být nástrojem pouze pro GPU, ale za ty roky, co CUDA vznikla, tak její podpora je velice, velice dobrá. Troškou nevýhodou je to, že funguje pouze s kartama od společnosti NVIDIA. I když NVIDIA jak si uvolnila ten standard CUDA, takže dneska by nebránilo nikomu to, aby CUDA portoval, aby se CUDA portovala na třeba karty od AMD, tak k tomu ale nedošlo a dneska AMDčko vyvíjí vlastní standard, kterýmu se vrátím později. Tak díky CUDA je velice snadný napsat nějaký kód pro GPUčko. To je, jako se dá zvládnout za chvilku. Co bohužel zůstává být pořád netriviální, tak je napsat kód, který na tom GPU poběží efektivně. Je poměrně jednoduchý algoritmy, jednoduchý úlohy, který pro procesor napíšeme na 3 řádky, tak může být docela složitý naprogramovat pro GPU a může to většinou to častokrát to zabere mnohonásobně více času. Takže GPU určitě není vhodný nástroj pro vývoj nějakých algoritmů. Vždycky je dobrý si algoritmy vyvinout někde na procesoru. A až ve chvíli, kdy máme ten algoritmus ustálený, funguje nám to a víme, že to dělá to, co potřebuje, tak teprve potom nastává okamžik, kdy ten algoritmus portovat na GPUčko. A může to být fuška kolikrát. Tak, tady máme ukázku architektury GPU. Aby to nebylo úplně zastaralý, tak tady používám architekturu Maxwell, i když ta už je taky několik let stará. A jak můžeme vidět, tak to GPU se skládá z takových bloků. Tady máme jeden, tady máme druhý, třetí, čtvrtý. Ty bloky se označují jako GPC, co znamená Graphic Processing Cluster. To je něco, co je, řekl bych, absolutně nepodstatný. To je něco, co vůbec nemusíme vědět. Co je pro nás důležitý, je to, co je uvnitř těch klastrů. A to jsou tady ty menší bločky, které jsou označeny jako SMM.
Takže tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý a tak dále. V každém tom klastru jich je celkem 8. Ne, 4 jsou tam. 4 jsou tam. Takže každý ten klastr obsahuje 4 streaming multiprocesory. To už je něco, co je pro nás zajímavější. Pak si všimněte, že tady mezi těma multiprocesorama je nějaká L2 cache. A tak si můžete ptát, kde je L1 cache. Tak L1 cache je vždycky schovaná na každém tom multiprocesoru ještě. Takže tady můžete vidět ty modrý proužky, to jsou L1 cache na multiprocesorech. Takže to GPC klidně zapomeňte a co je důležitý, tak jsou ty streaming multiprocesory. Potom ještě GPU je propojeno s pamětí, která je většinou instalovaná na té kartě. V případě té karty 980 je tam 4 GB takzvaný GDDR5 paměti. Úplně jako striktně rozlišeno, tak GPU je jenom ten výpočetní čip na grafické kartě a ta paměť je teda mimo to GPU. Častokrát se ale tak pro zjednodušení GPU označuje, jako GPU se označuje celá ta karta. Tak, ještě se jednou vrátím k tomuhle schématu. Co je tady důležitá věc, je tedy to, že všechny ty výpočetní jednotky, kterých je tady 2048, tak se dělí na ty streaming multiprocesory. To je důležitý moment v návrhu těch GPU karet. Tak vysvětlím asi teď, proč. Jde o to, že ty streaming multiprocesory pracují nezávisle na sobě. Sice můžou přistupovat do té globální paměti, takže to ještě řeknu tady, ta velká paměť těch několik gigabajtů, co je instalovaný na té grafické kartě, tak se označuje jako globální. Takže z tohohle pohledu to GPUčko se tváří jako architektura se sdílenou pamětí. Ale když se pak podíváme na ty jednotlivý streaming multiprocesory, tak oni jsou na sobě nezávislí a každý ten streaming multiprocesor u té architektury je dokonce rozdělený na 4 takové bloky. A de facto i ty bloky jsou jistým způsobem izolovaný. A vlákna, který běžej v jednom z těch bloků, tak nemůžou komunikovat, spíš zůstaňme u toho, že vlákna, který běžej v jednom tom multiprocesoru, streaming multiprocesoru, tak nemůžou komunikovat přímo s vláknem z jiného streaming multiprocesoru. Takže pokud se na to GPU budu dívat z pohledu výpočetních jednotek uvnitř multiprocesoru, tak ty jednotlivý multiprocesory se vlastně tvářejí trochu jako distribuovaná architektura. Důvod, proč se tady to zavedlo, je v tom, že jak si snad pamatujete, tak velký problém architektur se sdílenou pamětí je cache coherence. A tedy to, že je potřeba synchronizovat cache jednotlivých jader. Když se ale podíváme na ty streaming multiprocesory, tak oni tady mají něco jako L1 cache.
Ale ta L1 cache je sdílená mezi jednotkama toho multiprocesoru. A neřeší se žádný synchronizování mezi různýma multiprocesorama. Stejně tak není možný například synchronizovat všechny ty výpočetní jednotky najednou. Můžeme synchronizovat všechny výpočetní jednotky v rámci toho multiprocesoru, ale není možnost, jak ovlivnit výpočetní jednotky z jednoho mezi různýma multiprocesorama. Takže tímto GPUčko se tak jakoby rozparceluje na menší jednotky, které jsou na sobě nezávislé, a výrazně to zlehčuje návrh toho GPUčka. A díky tomu vlastně vidíme, že výkon těch GPU karet pořád se dá navyšovat pouze tím, že se vlastně přidávají další a další multiprocesory. V porovnání třeba s kartama Xeon Phi, co dělal Intel, a ty byly postaveny hodně podobně architektuře se sdílenou pamětí, tak vlastně ta karta nebyla de facto nic jiného než vícejádrový procesor, který měl jednodušší jádra a měl jich hodně. Ale všechny ty jádra spolu mohly libovolně komunikovat, mohly být libovolně synchronizovaný a musel se teda mezi nimi ošetřovat ten cache coherence problém. A díky tomu bylo velice těžké navyšovat počet jader a zajistit efektivní přístup do paměti, efektivní komunikaci s pamětí. Takže GPU je v tomhle navržený jinak. Nevýhoda je, že je potřeba návrhu a architektuře toho GPU dobře porozumět. Výhoda je ale v tom, že to GPUčko se zdá, že ta architektura GPU líp škáluje, takže snáze se dá rozšiřovat o další a další výpočetní jednotky. Tak. Každý ten multiprocesor se skládá, jak vidíme, z takových zase ještě 4 bloků a uvnitř každého bloku je 32 jader pro jednotlivý vlákna. Celý ten multiprocesor ještě sdílí 64 nebo 96 kB velmi rychlý sdílení paměti a je tam ještě 24 kB L1 cache. Dá se to ale nastavit tak, že i část z těch 64 nebo 96 kB může fungovat jako cache taky. Sdílená paměť na multiprocesoru se dělí do 32 modulů. Tak, možná nevýhoda tady té architektury Maxwell je v tom, že ten streaming multiprocesor se skládá z tady těch 4 bloků. Dřív to bylo tak, že ta architektura byla trošku jednodušší a ten streaming multiprocesor se skládal jenom tady z toho jednoho bloku. Já si myslím, že pro začátek si to tak můžete představit, že ten streaming multiprocesor se skládá jenom z jednoho bloku těch 32 jednotek a ono to pak dává trošku lepší smysl. Právě proto ta sdílená paměť má 32 modulů. A to je proto, aby každá z těch výpočetních jednotek v každém taktu mohla přistupovat do nějakého paměťového modulu. Takže když si data šikovně uložíme, tak vždycky pro každou výpočetní jednotku bude nějaký modul dostupný.
Pak tam máme ještě nějaké jednotky pro přístup do té globální paměti, to je ta velká paměť, která má několik gigabajtů. A pak jsou tam ještě speciální jednotky pro výpočet některých složitějších matematických funkcí, jako sinus, kosinus, tangens, exponenciál a tak podobně. To je právě zase výhoda, pokud budete provádět výpočty, kde využíváte síny, kosíny, logaritmus a podobně, tak GPU bude výrazně rychlejší než procesor. Tak. A od tady té hardwarové struktury se odvíjí softwarová hierarchie a to, jak se mapujou jednotlivý vlákna kam. Takže to si vysvětlíme tady. V souvislosti s tou CUDA-ou tak se definuje několik pojmů. CUDA host je ten, de facto ten systém, kde je to GPU instalovaný, takže odpovídá to procesoru a jeho operační paměti. CUDA device je právě to samotný GPU, takže je to zařízení, který umí zpracovávat, který má spoustu výpočetních jednotek a je schopný zpracovávat spoustu vláken najednou. A důležité je pojem CUDA thread, což je vlákno, který se spouští na jedné výpočetní jednotce. A je to velice jednoduchá struktura, která se dokáže velice rychle vytvářet a velice rychle přepínat. A ty CUDA vlákna se združujou do skupin, kterým se říká bloky. Tak jak to souvisí s tím hardwarem? Tak CUDA vlákno vždycky je svázaný s nějakou výpočetní jednotkou a blok těch vláken je vždycky svázaný s jedním multiprocesorem. Čili, jak jsme si říkali, vlákna běžící v různých multiprocesorech se nemůžou vzájemně ovlivňovat. Takže vlákna, které běží v různých blocích, těch CUDA blocích, tak spolu nemůžou nějak komunikovat a nemůžou se ovlivňovat. Ještě jednou se tak vracíme k tomu, že tohle takové rozseparování zjednodušuje komunikaci mezi těma výpočetníma jednotkama. Takže GPU je navržený tak, že spolu nemůžou komunikovat libovolné dvě výpočetní jednotky, ale pouze výpočetní jednotky v rámci jednoho multiprocesoru. Ještě jednou teda připomínám, že tohle to výrazně zjednodušuje ten návrh, na rozdíl od toho, když budete mít čistě architekturu se sdílenou pamětí, jako nějaký mnohajádrový procesor, tak tam může komunikovat libovolný jádro s libovolným jiným jádrem. A zařídit tady tu komunikaci je velice složitý. Říkali jsme si, že historicky takovýhle architektury mívají řádově desítky a maximálně spíš nižší stovky jader. Tím, že ale návrh GPU je udělaný tak, že spolu nemůžou komunikovat libovolné dvě výpočetní jednotky, tak tohle omezení víceméně padá. A my jsme díky tomu schopni dneska stavět GPUčka, který budou mít třeba těch 8000 výpočetních jednotek. Je to ale za cenu toho, že ty GPUčka se pak trošku už programujou. Tak. Takže tohle je podle mě jedna z velice důležitých věcí, kterou je potřeba pochopit. Jsme omezení v tom, které výpočetní jednotky spolu můžou komunikovat. A není to tak, že by mohla libovolná výpočetní jednotka komunikovat s libovolnou jinou. To nám komplikuje, to komplikuje práci programátorům hodně. Na druhou stranu to ale umožňuje navrhnout ty GPUčka tak, že jsou potom efektivní. Já to tady opakuju asi už po čtvrtý dokola, ale snažím se to říct tak, aby to bylo jasný.
Tak, takže je, blok vláken je vždycky zpracovávaný na jednom multiprocesoru a všechny vlákna, které jsou v tom jednom bloku, tak sdílej tu rychlou sdílenou paměť, což je tady ta paměť. Jak jsem říkal, dřív to bylo tak, že v rámci toho multiprocesoru byl jenom blok 32 výpočetních jednotek a bylo celkem jako jednoduchý si představit, co se tam jak děje. Dneska v tom multiprocesoru těch bloků je víc a nepodařilo se mi úplně dohledat, jak se tam vlastně šedulujou, jak se tam plánujou ty jednotlivý vlákna v rámci z toho bloku. A proto si myslím, že může být jednodušší se držet i třeba té představy, že tam ten blok máme jenom jeden, jak to bylo dřív. Tak, takže na tom multiprocesoru máme blok vláken, vlákna spolu sdílej tu rychlou sdílenou paměť, která je velice rychlá, ty přístupy jsou tam, můžete si představit jako L1 cache, nebo de facto jako možná i přístup do registru procesoru. A vlákna v rámci jednoho bloku spolu můžou být synchronizovaná, můžou spolu libovolně komunikovat a můžeme dělat bariéry, to znamená, že v kódu uděláme nějaké místo, kde všechny vlákna na sebe počkají. V jednom bloku může být až 1024 vláken. Takže vraťme se zase zpět ještě. Když dřív v rámci toho multiprocesoru bylo jenom 32 výpočetních jednotek, tak to znamenalo, že pokud v bloku bylo 1024 vláken, tak na každý jednotce se přepínalo vlastně 32 různých vláken. A to poměrně efektivně, takže tohle je taky rozdíl oproti procesoru, kde ten hyperthreading není až tak dobře udělaný. My si později řekneme, že povětšinou ideální počet vláken v jednom bloku je 256, což by v tomhle případě odpovídalo přepínání 8 vláken na jedný výpočetní jednotce, pokud bychom uvažovali, že ten multiprocesor by se skládal jenom z toho jednoho bloku. Pokud uvážíme ten multiprocesor v téhle podobě, jak je od té architektury Maxwell, tak by to teda odpovídalo přepínání asi 2 vláken na jedný jednotce. Tak. Právě to přepínání mezi jednotlivými vlákny na těch výpočetních jednotkách je hodně důležitý a děje se to podobně jako u hyperthreadingu na procesoru pro zakrývání latencí té globální paměti. Ta globální paměť v porovnání s GPUčkem je zase velice pomalá a vlastně ten multiprocesor dělá to, že v jeden okamžik zpracovává vždycky na daném bločku skupinu 32 vláken a jinou skupinu 32 vláken má odloženou stranou a čeká, až se načtou data potřební pro tu odloženou skupinku. Možná to zmíním už tady, to je důležitý pojem. Těch 32 vláken se označuje jako warp. Je to právě skupina vláken, která běží vždycky na jednom takovýmhle bločku. No a protože, jak jsem říkal, v rámci jednoho bloku povětšinou, záleží to na úloze, ale povětšinou se nejoptimálnější počet vláken zdá být 256, což je poměrně málo, pokud Navíc se povětšinou chce, aby každý vlákno dělalo nějakou jako velice triviální operaci. A těch vláken chceme mít co nejvíc. Takže, aby jsme byli schopní pracovat s 10 000 vlákny, tak potřebujeme těch bloků více.
a ty bloky se seskupují do takzvaného gridu. Takže tady pak máme nakreslený soustažnost mezi tou softwarovou a hardwarovou částí. Jak jsme si řekli, vlákno vždycky běží na jedné výpočetní jednotce. Vlákna se združují do bloků a vždycky každý blok běží na jednom multiprocesoru. A bloky se pak združují do gridů a grid je teda zpracovávaný vždycky celým tím GPUčkem. Tak. Ve skutečnosti je to tak, že na jednom multiprocesoru může současně být zpracováváno více bloků. Ale to už je něco, co si ovlivňuje to GPUčko a řadiče toho GPUčka sami. Programátor to nijak nemůže ovlivnit a vlastně nemá šanci to poznat. Určitě programátor nemůže říct, na tenhle multiprocesor chci dva bloky a tím pádem oni by spolu mohli nějak komunikovat. To nejde. Když se teda ještě vrátím tady k té architektuře Maxwell, tak právě to, že se do toho multiprocesoru nandalo více těch výpočetních jednotek, tak to zřejmě umožňuje to, že ten multiprocesor pak může zpracovávat ještě více bloků nebo může zase mapovat jenom jeden blok a mít více výpočetních jednotek na vlákna v jednom bloku. A myslím si, že to, proč se přešlo na takovou architekturu, tak je kvůli tomu, že takhle je to flexibilnější. Tak, pojďme dál. Tak, tady máme takový ten obrázek, jak bych jako z největší perspektivy. Tady je teda procesor, paměť. Tenhle obrázek ještě zobrazuje přístup z procesoru do paměti přes chipset. Říkali jsme si, že dneska už to tak není. A to je teď jedno. A procesor, takže tady by mohl být ještě spoj mezi procesorem a pamětí rychleji. A procesor komunikuje s GPUčkem. Vlastně to GPU samotný je tohle. Je to device, je ta karta a vedle toho GPUčka je ještě ta globální paměť. To DRAM znamená globální paměť a je to to, co má třeba těch 16 GB. Tak, jak to funguje? Tak většinou to funguje tak, že procesor má ve své paměti data, které se nakopírují do globální paměti. Stejně tak tam má i instrukce kódu, který se má pak zpracovat na těch multiprocesorech. Takže to se nějakým způsobem přes řadiče té grafické karty nakopíruje do multiprocesorů a pak se to spustí. No a každý multiprocesor si potom načítá data z globální paměti do té svojí sdílené paměti nebo do svých registrů a provádí výpočet. Tak, jak jsme si řekli, tak těch bloků, kuda bloků můžeme v rámci gridu mít spoustu, můžou být tisíce. Může jich být víc, než kolik je multiprocesorů na kartě. Dokonce je to žádaný, mělo by to tak být, pokud nebudeme mít výrazně více kuda bloků, než je multiprocesorů, tak ve většině případů to GPU nevyužijeme dostatečně efektivně. A funguje to potom tak, že na každém tom multiprocesoru se spustí nějaký CUDA blok, probíhá výpočet, takže se načtou data z globální paměti do registru a sdílené paměti a ve chvíli, kdy proběhne ten kód, který chceme, aby ten multiprocesor provedl, tak se výpočet ukončí a všechno, co je v té sdílené paměti a v registrech, tak se zahodí.
Tudíž pokud máme nějaký data z toho výpočtu využít, tak je musíme zapsat zpátky do globální paměti. Jinak se to ztratí. A potom ten multiprocesor si vezme zase další jeden nebo dva CUDA bloky a provádí s nima výpočty. Tak, teď jsem si vzpomněl, že jsem neřekl ještě jednu důležitou věc, která tady na tom obrázku asi trošku zapadla. Tak, zkusíme si to zvětšit. Jo, registry jsou důležitá věc. Na tom multiprocesoru jsou tady bloky po 16 000 registrech. Takže celkem je tady 64 000 registrů. Čili na tady ten blok, kde máme 32 výpočetních jednotek, tak připadne 16 000 registrů. Uvědomme si ale, že na jeden ten výpočetní blok se může mapovat třeba 256 vláken, takže pak už to vychází vlastně jenom 64 registrů na jedno vlákno. A to znamená, že pokud jedno vlákno bude používat maximálně, myslím, jsem říkal 64 proměnných typu integer nebo float, tak se ty proměnné vejdou do registrů. Pokud těch proměnných budeme používat víc, tak se začnou odkládat do té DRAM paměti, do něčemu, čemu se říká local memory. To může být trošku matoucí, protože vlastně, jak vidíme, tak local a global memory je uložená na stejném čipu, ale pouze ten softwarový význam je odlišný. Global memory jsou data, který řídí programátor. Local memory jsou vlastně, to označuje proměnný, který se nevešly do registru multiprocesorů a vlastně překladáč se rozhodl, že je teda uloží do té DRAM, do té pomalé paměti. A pokud se něco takového stane, tak se tomu říká, tak se tady to označuje jako local memory. Tak, co je tady ještě důležitý, tak je velice pomalý spojení mezi hostem a mezi procesorem a tím GPUčkem. Povětšinou tady to je nějaký PCI Express. A pokud se dobře pamatuju, tak ten PCI Express je schopný přenášet odhadem přibližně asi 10 GB za vteřinu. Což je hrozně pomalý. A hlavně jsou tam pomalý latence. Náhradou za PCI Express je sběrnice vyvinutá NVIDIA. A teď mi úplně vypadlo, jmenuje se to NVLink. A ten by měl být minimálně 8x rychlejší, možná že i víc. Možná, že až 160 GB za vteřinu, teď přesně nevím z hlavy. NVLink se používá taky pro komunikaci mezi více kartama. Pokud máme v počítači více než jednu kartu, tak oni spolu můžou komunikovat pomocí toho NVLinku. Bohužel nevýhoda NVLinku je, že nefunguje na běžném PC. Takže nefunguje s procesory Intel a AMD. A ten NVLink umí komunikovat pouze s procesory Power od IBM. Tak, tohle je jedno omezení, ke kterému se dostanu ještě později. Je potřeba eliminovat komunikaci mezi procesorem a GPU. Čili pokud jste v situaci, že potřebujete, že máte nějakou malou matici třeba, chcete ji pronásobit s vektorem, tak v tomhle případě vám GPUčko nepomůže. To GPU by bylo schopné to možná udělat i poměrně rychle,
ale než tu matici a vektor překopírujete na GPUčko a pronásobíte a nakopírujete výsledek naspátek, tak to trvá tak dlouho, že procesor to zvládne daleko rychleji. Proto většinou se doporučuje, a měli bychom se toho držet, využití GPU by mělo vypadat tak, že na začátku výpočtu nakopírujeme data do globální paměti, pak na nich provádíme nějaké intenzivní výpočty a až to všechno skončí, tak výsledek se nakopíruje nazpátek na procesor. Ve chvíli, kdy během toho výpočtu je potřeba provádět větší komunikaci s procesorem nebo dělat nějaký hybridní výpočet, takže část běží na CPU a část na GPU, tak to začíná být poměrně složitý a ne vždy se to daří vyřešit efektivně. Tak, tady je zase soustažnost mezi vlákny, tou hierarchií vláken a různými typy paměti. Takže jednak vlákno přistupuje do, každý vlákno má nějaký své registry, které jsou takzvaně on-chip, jsou na čipu toho GPU, čili v rámci toho multiprocesoru. A jak jsme si říkali, pokud se vyčerpají všechny registry, které má ten multiprocesor k dispozici, tak proměny, se kterými pracují jednotlivý vlákna, tak se začnou ukládat do té takzvané lokální paměti, která je off-chip, míněno tady míněno vůči tomu GPUčku samotnému. A vlastně to není ani kešovaný přístup tady do té lokální paměti. Tohle je teda něco, čemu bychom se měli vyhnout. A na GPU se vyplatí poměrně významně redukovat počet proměnejch. Pokud tam máte nějaký složitější algoritmus, který používá hodně proměnejch, tak to může někdy dost zpomalovat. Blok vláken pak je svázaný se sdílenou pamětí. Ten blok může přistupovat do sdílené paměti na procesoru a díky tomu různý vlákna v rámci bloku spolu můžou komunikovat. A různý vlákna v rámci bloku se vlastně tváří jako architektura se sdílenou pamětí. Ale když se potom podíváme na různý bloky, tak ty spolu komunikovat až tak moc nemůžou vzájemně. A není to úplně až tak, že by to byla jako architektura s distribuovanou pamětí, protože pro ty jednotlivé bloky tou sdílenou pamětí je ta globální paměť. V praxi to funguje tak, že pokud potřebuju nějakým způsobem třeba synchronizovat všechny vlákna v rámci jednoho gridu, nebo komunikovat nějaký data, to znamená, aby si vlákno z jednoho bloku načetlo data od vlákna z jiného bloku, tak prostě musím v ten daný moment výpočet ukončit. A pokud mi jde o synchronizaci, tak jenom na procesoru pak spustím, tak tenhle výpočet ukončím a potom spustím nový CUDA bloky, které budou v tom výpočtu pokračovat. A pokud bych chtěl dělat i nějakou komunikaci, tak prostě ty data musím zapsat do globální paměti tady a potom spustit nový bloky a tady si ty data načíst. Což je trošku nešikovný. Je to zase komplikace pro programátora, ale díky tomu, že to je takhle navržený, tak ta architektura je efektivní. Tak. Programování v CUDě spočívá ve psaní takzvaných kernelů. Takže kernel je nějaká funkce, která se zpracovává pomocí těch vláken. Většinou ten kernel je zpracovávaný paralelně několika stovkama nebo tisícema různých vláken. Takže když se vrátím k tomuhle obrázku, tady mohl běžet jeden kernel, jedna část výpočtu, tady mohl běžet druhý kernel. Kernely mají určitý omezení, tak jednak nepodporují rekurzy, protože na těch GPUčkách nefunguje zásobník.
Kernely podporují větvení kódu. Můžete normálně používat i v podmínky. Někdy lidi, nebo občas se to tak jako říká, že GPUčka neumí podmínky. To není pravda, GPUčka zvládají podmínky jako úplně v pohodě. Povíme si, že v některých situacích to může snižovat efektivitu, ale mám trošku pocit, že někdy lidi, kteří nejsou u těch GPUček, nejsou s tou architekturou tak dobře obeznámený, tak se těch podmínek možná bojí až zbytečně moc. Kernel nemůže vracet žádný výsledek. Je to proto, že ten kernel je spuštěný paralelně mezi tisíci vlákny a když by ten kernel mohl něco vracet, nějaký číslo, tak by nějaký číslo vracelo každý vlákno. Takže výsledkem jednoho kernelu by bylo 1000 nějakých čísel a co s tím dělat potom. Takže všechny kernely jsou tudíž typu void v C-čku. Parametry kernelu nemůžou být reference. Tady si musíme uvědomit to, že pracujeme se dvouma různýma adresovými prostorama. Jednak je to adresový prostor procesoru a adresový prostor GPUčka. A my nesmíme tady ty adresy míchat mezi sebou. No a jelikož reference v C++ vždycky odkazuje na nějakou proměnou, která je na tom hostu, na procesoru, tak pokud by se to přineslo na GPU, tak by to nemělo smysl. Takže parametry kernelu můžou být buď nějaký proměnný, buď hodnoty, čili nějaký parametry, které předávám hodnotou, anebo to můžou být ukazatele, které ale musí ukazovat do té globální paměti GPUčka. Velkou výhodou je to, že kernely podporují šablony v C++. Jeden z důvodů je ten, že jsme si říkali, že GPUčka nejsou až tak efektivní v té logice zpracování instrukcí. A přece jenom podmínky a forcykly můžou ten výpočet zpomalovat. A ukazovali jsme si, že pomocí šablon lze řadu podmínek eliminovat v době překladu. Takže je to za cenu toho, že k jednomu kernelu může vzniknout spousta různých specializací, ale ty specializace jsou potom efektivnější a můžou urychlit výpočet. CUDA se vyskytuje v mnoha verzích. Dneska nejnovější verze je CUDA 10 a CUDA 2.0. Od CUDA 2.0 tak CUDA podporuje funkci printf, což je trošku jako sranda z dnešního pohledu. Ta CUDA 2.0 vyšla asi v roce 2008 možná, nebo nevím přesně kdy. Ale ze začátku nějakou dobu vlastně tam ta funkce printf nebyla. Tak dneska můžeme brblat, že CUDA nepodporuje streamy z C++, takže CRCR. To v CUDě není. Ale byly doby, že CUDA neuměla ani printf funkci a tudíž vy jste si nemohli vůbec vypisovat hodnoty proměnných v kernelu, což extrémně stěžovalo programování. Takže pokud váš kernel nefungoval, což se stane vlastně po každý, když napíšete nějaký trošku netriviální kernel a chtěli jste zjistit, co se v něm děje, tak to moc dobře nešlo. Takže bylo potřeba si hodnoty různých proměnných uložit do té globální paměti a pak je na procesoru vykopírovat a pak si je zobrazovat, což bylo docela nepříjemné. Takže naštěstí dneska můžeme, to printf má význam zejména pro ladící výpočty, ladící výpisy. Jinak asi není úplně důvod, proč bychom z kernelu měli něco vypisovat. Tak a tady je ukázka
konkrétního kódu, tak abyste věděli, jak se s tou kudou programuje. Takže tohle to, co jednak je potřeba si nainkludovat minimálně soubor kuda.h, může se hodit i to CUDA Runtime API. Teď se přiznám, že úplně nevím, kvůli jaký funkci to tady máme. A to, co vidíme tady, tak je právě kernel. Je to jenom jeho deklarace. Kernel se pozná tak, že ho uvozuje příkaz global, na každý před ním a za ním jsou dvě podtržítka. Je teda typu void, jak jsme si říkali. A tady vidíme, že jednak tam je to funkce, která bude sčítat dva vektory. Takže vezme to vektor CUDA V a přičte ho k vektoru CUDA U. A takže tady předáváme ukazatele na ty vektory, které musí být alokovaný v globální paměti toho GPU. A tady předáváme velikost těch vektorů a tady potom něco jako velikost gridu a index gridu. To uvidíme za chvilku. Tak, tady si nastavíme velikost toho vektoru na nějaký poměrně velký číslo, aby to dávalo smysl. A vytvoříme si pomocní ukazatele. Tak, jak jsem říkal, tak musíme dávat velký pozor na to, že pracujeme se dvouma různýma disjunktníma adresovýma prostorama. A nesmíme přehazovat adresy. To znamená, že nesmíme na procesoru dereferencovat ukazatele, které ukazují na paměť v GPU a naopak. Tady v tom se nadělá hodně chyb. Spousta chyb spočívá v tom, že třeba na GPU předáme ukazatel, který ukazuje na nějaký pole v paměti procesoru. Když se to udělá naopak, když na procesoru přistupujete do pole, který je alokovaný na GPU, čili z pohledu procesoru je to nějaká nesmyslná adresa, tak procesor většinou přistupuje do paměti, kam nemá přistupovat, a dostaneme chybovou hlášku segmentation fault. Takže to se pozná poměrně snadno. Když to uděláme naopak a na GPU dáme GPU postrčíme ukazatel na nějakou adresu na procesoru, tak proto GPUčko je to taky nesmyslná adresa, ale GPU nemá tady to ošetřený, aby vám nahlásilo segmentation fault. Jak uvidíme později, ono vám de facto nenahlásí nic, jenom ten výpočet selže a to GPU jakoby přestane fungovat. Jak si to ošetřit, si ukážeme za chvilenku. Jenom chci říct, na tohle je potřeba dávat velký pozor, nedělá se v tom spousta chyb a proto se doporučuje, pokud se programuje v CUDě, tak si rozlišovat ukazatele, který ukazují na host a na to CUDA zařízení. Tak, tady děláme alokaci paměti na CPU, takže si alokujeme ty vektory U a V s velikostí size. A podobně tady děláme alokaci dat na GPU. Používá se k tomu funkce CUDA mAlloc, která funguje takovýmhle způsobem. Zadáme jí ukazatel na ukazatel, kam chceme vrátit tu alokovanou paměť a přetypujeme to na ukazatel bez typu. A tady řekneme, kolik bajtů chceme alokovat. Takže to je velikost krát size of double. No a testujeme, jestli vám tady ta funkce vrací CUDA success. Pokud ne, tak alokace mohla selhat a my vypíšeme chybovou hlášku. Tak, na co bych vás chtěl upozornit, při programování v CUDě je velice důležitý testovat pořád, co se děje. Tady, když alokujeme paměť na procesoru, tak pokud ta alokace selže, tak dneska ňu hodí nějakou výjimku a nějak se to ošetří. Ten program skončí a vy to poznáte. Navíc to, že by se ta alokace nepodařila, dneska není až tak běžný. Ovšem,
To, že se alokace nepodaří na GPUčku, tak není až tak vzácný, protože ta paměť je tam limitovaná. A hlavně pokud my neotestujeme, co ta funkce CUDA malloc vrací, tak nezjistíme, že ta alokace se nepovedla. Takže je potřeba testovat a zjišťovat pořád, jestli to GPU je v dobrém funkčním stavu. Tak, jdeme dál. Hodnoty těch vektorů si nachystáme na procesoru takovýmhle způsobem, takže ve forcyklu nastavujeme jednotlivé prvky toho vektoru U a V a následně je nakopírujeme na GPUčko. To děláme pomocí funkce CUDA memcpy. A tady dáváme ukazatel na cíl, to znamená, kam chceme ty data kopírovat, odkud je chceme kopírovat. Ty ukazatele přetypováváme na ukazatele bez typu a zase říkáme, kolik bajtů chceme kopírovat. A tady potom ještě musíme říct, odkud kam kopírujeme. Takže tady kopírujeme z CPU na GPU. Tohle je taková konstanta, výčtový typ, který té funkci CUDA memcpy říká, kterým směrem to kopírování provádíme. Stejným způsobem kopírujeme i ten vektor V a znova musíme otestovat, jestli se to kopírování podařilo. Tak, tady si spočítáme, tady provedeme přičtení vektoru V k vektoru U na procesoru. A tady vidíte, že to je trošku komplikovanější. Spouštíme kernel, který provede to přičtení na GPU. Tak, pojďme si to rozebrat. Tak, jednak tady nastavujeme velikost bloku. Velikost bloku a gridu se udává pomocí typu DIM3. Ve skutečnosti je to tak, že vlákna v rámci bloku jsou indexovaný trojrozměrně, takže mají souřadnice x, y, z. To je výhodný v situaci, kdy chceme dělat třeba výpočty, třeba numerické výpočty ve třech dimenzích nějakým třeba trojrozměrným tenzorem. Když všechny ty složky kromě x budou nulový, tak používáme de facto klasický jednorozměrný indexování. Tak, tady si zjišťujeme, tady pomocí funkce CUDA get device properties, tak zjišťujeme vlastnosti daného zařízení, dané grafické karty. A teď mám dojem, že právě tady ta funkce je důvod, proč jsme inkludovali zřejmě to, tady ten hlavičkový soubor. Domnívám se, že tady ta funkce bude v tomhle daném hlavičkovém souboru. My to používáme proto, aby jsme zjistili maximální velikost gridu. To znamená, jaký je maximální počet bloků, který můžou být v rámci jednoho gridu. Bývalo to asi 65 536 nebo 535. Nejsem si jistý, jestli se tady ta konstanta nezvýšila. Každopádně, když to uděláme tímhle způsobem, tak vlastně se o to nemusíme starat a takovýmhle způsobem nám to bude fungovat i na všech budoucích kartách. Tak, a teď jde o to, aby jsme podle velikosti naší úlohy správně nastavili počet CUDA bloků, takže to zjistíme tak, že si vezmeme. Ten výpočet bude probíhat tak, že každý CUDA vlákno přičte jednu složku toho vektoru. Takže budeme mít tolik CUDA vláken, jaká je velikost těch vektorů. Takhle se to ve skutečnosti dělá, opravdu se mapuje na jedno CUDA vlákno, takhle jednoduchá operace. A ve většině případů je tohle z toho lepší způsob, než kdybychom na jedno CUDA vlákno mapovali více složek těch vektorů a do toho kernelu napsali nějaký forcyklus. Takže vezmeme si velikost těch vektorů a podělíme je velikostí CUDA bloku. Pokud tohle není dělitelný, to znamená, že když bych měl
velikost bloku 256 a velikost bude 260, tak já potřebuji ještě o jeden CUDA blok navíc, abych tam mohl do něj schovat ty 4 vlákna navíc. A stejným způsobem si spočítáme počet CUDA gridů. Takže vezmeme si počet CUDA bloků a podělíme to maximální velikostí gridu. Pokud by to bylo nesoudělné, tak si musím ještě vzít jeden grid navíc, abych tam dal ty zbylý CUDA bloky. No a v tomhle for cyklu jedeme přes všechny ty gridy, takže ty si čísluju pomocí toho grid IDX. A tady uvnitř nastavuju velikost gridu. Zase je to pomocí typu DIM3. No a pokud index gridu je ostře menší než počet těch gridů, tak vlastně všechny gridy až na ten poslední budou nastaveny na tu maximální velikost a ten poslední grid nastavím podle toho, kolik bloků mi zbývá kolik bloků potřebuju, abych dokončil ten výpočet. No a tady už volám kernel CUDA vector addition a volání kernelu je specifický tady touhle konstrukcí. Je to trošičku podobný jako něco jako šablonové parametry, ale jsou to vlastně normální parametry, které předáváme tomu kernelu. A je tady jednak velikost gridu, čili kolik CUDA bloků chci do toho výpočtu zahrnout, a tady je pak velikost ještě jednotlivý každého toho bloku. Jenom připomenu, všechny bloky musí být stejně velký. Všechny bloky v rámci gridu musí být stejně velký. Nelze to nějak rozlišovat. No a tady už předávám normálně parametry tomu kernelu, takže je tady ukazatel na vektor U a vektor V na GPU, velikost těch vektorů, index gridu a velikost toho gridu. Tak, tady je důležitý zase proto, aby jsme zjišťovali. Takže teď se spustí ten kernel a na nás je, aby jsme zase zjistili, jestli všechno proběhlo dobře. Takže pomocí funkce CUDA getLastError zjišťujeme, jestli ten kernel proběhnul dobře, anebo jestli došlo k nějaký chybě. Tohle to je extrémně důležitý, protože pokud v tom kernelu bychom měli nějakou chybu a třeba přistupovali do paměti, kam bychom přistupovat neměli, tak výpočet toho kernelu selže, ale neprojeví si to žádným způsobem. Nedostaneme žádný segmentation fault jako na procesoru. A když nebudeme testovat, jaký je stav toho zařízení, tak jak to děláme tady, tak to nemusíme vůbec poznat. A můžeme klidně spouštět další kernely. Ono se to všechno bude tvářit jako, že to je v pohodě, ale vlastně to GPU už je v nějakém stavu, kdy došlo k nějakým přístupu do paměti třeba kam jsme neměli a to GPU už v ten moment nic nepočítá. Když budete mít nějaký složitější program, kdy budete volat více kernelů, tak se může stát, že tohle si všimnete až někdy pozdě. Prostě nějaký kernel vám zruší to výpočet na tom GPU a vy si to můžete všimnout až o 3 kernely dál. Takže opravdu je potřeba po každém volání kernelu zjišťovat, jestli ten výpočet proběhnul dobře a když ne, tak si napsat chybový hlášení. Tady k tomu lze ještě využít funkci CUDA getErrorString, která ten chybový kód přepíše do nějaký hlášky, která vám napoví, co se tam stalo. Ty chyby můžou být různý, můžete tam dát třeba špatný počet, špatnou velikost bloku, špatnou velikost gridu. No, nevím, co dalšího ještě. No a když tohle z toho všechno proběhne, tak tady si zase kopírujeme. Tady mám, snad možná, že ne, chybou doufám. Výsledek z toho výpočtu na GPU skopíruju do toho druhého vektoru, host 2. To si myslím, že je úmyslně. A dělám to zase pomocí té funkce CUDA memcpy a tady využívám teda
kopírování z deviceu na host, takže z GPU na CPU. A teďkon teda v tom host V mám výsledek z GPU a já pomocí klasický funkce memcmp porovnávám výsledek na hostu, to je na CPU, a tady tu kopii z GPU. Měl bych dostat ten samý výsledek. No a nakonec paměť dealokuju, takže použiju klasický delete a pro paměť alokovanou na GPU použiju CUDA free. K tomu porovnávání výsledků v takhle jednoduchém případu bychom měli dostat binárně stejný data, nicméně některé výpočty můžou na GPU probíhat trochu jinak. Může se tam zaokrouhlovat trochu jinak než na procesoru. Je to prostě jiná architektura než je procesor. Takže může se stát, že ty výpočty dají, GPU může dát trošku jiný výsledek a na možná pátým, šestým, sedmým, desetinným místě můžete vidět nějaký rozdíly drobný. Takže to, tomu se nevyhneme. Když na to narazíte, tak to nemusí nutně znamenat, že ten výpočet na GPU máte špatně. No a tady je potom ten samotný kernel, jeho implementace. Takže povětšinou začínáme tak, že si podle indexu gridu, indexu bloku, velikosti gridu a velikosti bloku a indexu vlákna napočítáme něco jako globální index vlákna. Takže ze všech těch vláken, který mapujeme, tak tímhle způsobem spočítáme globální index vlákna. Takže je to tak, že si vezmu index gridu, vynásobím to velikostí gridu, takže tohle to mi dává počet všech bloků, který jsem doposavať projel v těch předchozích gridech. Přičtu index bloku v rámci toho současného gridu, takže to mi řekne index současného bloku. Vynásobím to velikostí bloku, takže tím zjistím počet všech vláken, který už jsem zpracoval v předchozích gridech a který byly mapovány na předchozí bloky. A tady přičtu index vlákna v rámci toho současného bloku. To thread IDX, block dim, block IDX, to jsou proměnné, které jsou definované v každém kernelu a pomocí nich jsme schopni identifikovat jednotlivý vlákna a jednotlivý bloky. Ty gridy už si musíme obstarat sami. No a pokud teda ten globální index vlákna je menší než velikost vektorů, tak každý vlákno udělá to, že přičte jednu složku vektoru V k tomu vektoru U. Tak v mnoha případech, tak někdy se trošku opomíní to, že bychom měli používat výpočet přes více gridů, což znamená tenhle ten for cyklus. V některých jednodušších tutoriálech se tohle to nedělá. Ale chtěl bych na to upozornit, protože když si vezmete, že v tom gridu můžeme mít třeba 65 000 bloků a v každém bloku 256 vláken, tak nám to dává dohromady odhadem asi 12 milionů vláken, jestli dobře počítám, což v mnoha případech bude stačit. Ale pokud bychom chtěli sčítat vektory, které mají víc než 12 milionů složek, tak už by to stačit nemuselo. Takže pozor na to. V mnoha případech si vystačíte pouze s jedním gridem. Ale když to opominete, že velikost toho gridu není neomezená úplně, tak se může stát, že vám ty vlákna nepokryjou veškerou vaši úlohu. A může to být zase nějaká chyba, na kterou byste pak mohli přicházet poměrně dlouho. Tak, celý tady ten kód uložíme do CUDA Vector Addition, na
pojmenujeme. Důležité, aby to mělo koncovku CU a překládáme pomocí překladače NVCC, který je součástí takzvaného CUDA toolkitu, CUDA toolkit, který je snadno dostupný ke stažení na stránkách NVIDIA. Pokud pracujete s Linuxem, tak CUDA toolkit bývá součástí většiny distribucí, které nejsou striktně open source, takže třeba Ubuntu. Ubuntu už CUDA toolkit obsahuje, ale asi většiny distribucí, u kterých odsouhlasíte, že chcete používat i nějaký licenčně omezený software, tak ta CUDA tam bude. Takže její instalace je relativně jednoduchá. Je pravda, musíte mít odpovídající verzi ovladačů ke grafické kartě, musíte mít správnou verzi překladače GCC, s kterým to NVCC spolupracuje. Takže někdy s tím můžou být trošičku problémy, ale když máte štěstí a budete instalovat CUDU z repozitáře, tak v mnoha případech to proběhne úplně hladce a velice snadno. To NVCC právě vyžaduje koncovku CU, aby to překládalo jako zdrojový kódy, který obsahují CUDA kernely. Takže to si můžete přeložit, spustit a mělo by to fungovat. Tak, tohle to byla taková ukázka toho nějaký šablony, nějaký struktury programu pro práci s GPU. Ještě tady zmíním některé věci, na které je dobrý si dát pozor. Už jsem z toho něco nakousnul, takže to teď projdeme pořádně ještě. Aby ten kód, který napíšeme na GPU, běžel efektivně, což se většinou snažíme, když už to píšeme na GPU, tak chceme, aby to běželo rychle a snažíme se z toho GPU vyzískat co nejvíc. Tak je důležitý redukovat přenos dat mezi procesorem a GPU. Jak jsme si říkali, je to hodně pomalý a vlastně díky tomuhle řada algoritmů selže, nejsme schopni pro ně efektivně GPU využít. Spousta algoritmů není vhodná pro GPU, procesor je zvládne efektivnějíc. A pak máme algoritmy, u nichž by část výpočtu dobře běžela na GPU a část na CPU, ale právě kvůli tomu, že to spojení mezi procesorem a GPU je tak pomalý, tak se velice těžko tohle programuje, aby spolu CPU a GPU efektivně spolupracovali. Tak, má sice být teďko rychlejší standard PCI Express, ale jestli se ta přenosová rychlost zvýší na dvojnásobek, tak pořád to bude málo. Pak je důležitý optimalizovat přístup do globální paměti, o tom jsme si ještě moc neříkali, to si povíme teď. A omezení divergentních vláken, to souvisí s podmínkama a optimální volba velikosti bloku. Je to těch věcí, na které je potřeba si na GPU dát pozor, je mnohem víc. Stejně tak, když byste se podívali na nějaký texty o programování GPU, tak narazíte na daleko víc pojmů, než jsem vám tady zmínil. Ale není dobrý vás zahltit všim. Tady bych chtěl upozornit na ty nejpodstatnější věci. Aspoň to, co si myslím, že je nejpodstatnější. Takže za prvý, komunikace mezi CPU a GPU, jak už jsme říkali, pomalý PCI Express, jeho propustnost je asi 8 GB za vteřinu, takže to je něco, co je v nepoměru vůči třeba té propustnosti terabajtu za vteřinu, který dosahuje dnešní GPUčka. Takže úplně ideální je, pokud jste schopní na začátku veškerý potřebný data nakopírovat na to GPU do globální paměti, pak s nima provést všechny výpočty, co potřebujeme, a potom si výsledek stáhnout zpátky na procesor. O tohle se většinou snažíme a to je ideální situace.
Jak jsem říkal, pokud byste chtěli na GPU používat GPU na to, že pronásobíte matici 5x5 s vektorem, tak to nemá smysl. Jednak je tam málo paralelismu pro to GPUčko a než ty data nakopírujete na GPU, tak procesor to bude mít dávno spočítaný. Tak, tady tu poznámku bych už asi nezmiňoval, to je historie. No, s tím se zabývat nebudem. Jsou ale situace, kdy prostě komunikace mezi procesorem a GPU je nevyhnutelná. Pořád ještě máme určitou šanci, že bychom to mohli nějak ukočírovat. Jde o to, že jsme schopní současně provádět výpočet na GPU, výpočet na CPU. Ve skutečnosti, když spustíte nějaký kernel, tak on se jakoby jenom zařadí do fronty toho GPUčka a řízení se okamžitě vrátí procesoru. A procesor mezi tím může provádět jiný výpočty, až v situaci, kdy chcete kopírovat nějaký data z GPUčka, tak se předpokládá, že byste mohli chtít už nějaký výsledky těch výpočtů, tak v ten moment se provede synchronizace. Počká se na to, až doběhnou všechny kernely na GPU. I tohle jde nějak řídit ještě jinak, ale tohle je základní chování GPUčka. Takže souběžný výpočet na GPU a CPU není nějak složitý a i poměrně snadno se dá dosáhnout toho, že ve stejný okamžik my můžeme kopírovat data z procesoru na GPU a zároveň i opačně. Čili GPU se dá poměrně dobře využít v situaci, když byste například chtěli provádět nějaký online filtrování, dejme tomu videa. Takže si představte, že k počítači připojíte nějakou videokameru, ta vám nebo nějaký zařízení, nějaký fyzikální zařízení, nějaký měřák. Z toho vám jdou nějaký data do procesoru. Vy je můžete třeba nějak lehce přespracovat, ale můžete je kopírovat na GPUčko do nějakého bufferu. Současně s tím GPU může zpracovat data v nějakým jiným bufferu a současně se může kopírovat výsledek dat z GPU na procesor těch, který už by byly zpracovaný. Takže takovýmhle streamingovým zpracováním jsme schopni zpracovávat data na GPU poměrně efektivně. A tohle to se skutečně děje, když se zpracovávají třeba v různých experimentech data z nějakých radarů, tak tohle se využívá, že se jakoby zaběhu neustále ty data kopírujou na GPU, tam se provede nějaký základní přefiltrování těch dat a pak třeba na CPU se může dodělat ještě nějaký dodatečný výpočet. Tak, sloučený přístupy, teď další bod, efektivní přístupy do globální paměti. V tomhle případě jde o takzvané zajištění sloučených, anglicky se říká coalesced memory access, který vlastně odpovídá tomu, že do té globální paměti připojení k GPU přistupujeme sekvenčně. Určitě bychom se měli vyhnout náhodným přístupům do globální paměti. To je velice pomalý, ale my už víme, že tak to je i na procesoru. U GPUčka to může být ještě výraznější. Tak, co jsou to ty sloučené přístupy do paměti? Pokud splníme podmínky sloučeného přístupu do paměti, tak můžeme datovou propustnost navýšit až 32x. Co to teda vlastně je? Když se vrátíme historicky k zařízením, které měly compute capability 1 a 2, ty různý GPU architektury, jak se vyvíjejí,
tak jsou pořád šikovnější a šikovnější, takže mají nové instrukce. A to, jakou sadu instrukcí to GPU zvládne zpracovat, se označuje pomocí tzv. Compute Capability. Dneska jsme někde u šestky nebo u sedmičky. A historicky zpátky ty první GPUčka vyžadovaly, aby vlákna, které jdou po sobě, takže v tomhle případě třeba vlákna, vlákna v rámci bloku s indexem 0 až 31, tato skupina vláken, to jsem myslím ještě neříkal, se mimo jiné označuje jako warp. Je to vždycky skupina vláken, která je zpracovávaná na tom jednom bloku multiprocesoru. Tak my vyžadujeme, aby tady ta skupina vláken načítala 32 integerů nebo floatů uložených v paměti za sebou a zarovnaný na násobek 128. Takže tak, jak to máme tady nakreslený. Ty vlákna přistupují, tak jak ty vlákna jak jdou po sobě v tom warpu, tak přistupují do té paměti pěkně jedno za druhým. Pokud je tohle splněný, tak celý ten blok 128 bytů se přenese na jednou a všechny ty vlákna jsou obsloužený na jednou. Tak. No, co je důležitý, tak když by třeba tady to poslední vlákno přistupovalo semhle, tak to už by najednou, to už by se nedalo ošetřit pomocí jedné transakce. Musel by se nejdřív přenést tenhle blok dát a potom tenhle následující blok dát, zase 128. Je to trošku podobný jako s cache lineou. Když daný moment přistupuju do paměti, tak se mi musí načíst všechny data, které já v ten okamžik potřebuju. A ten přenos se dělá po 128 bytech. A pokud v daný okamžik jsem schopný využít celý ten blok, který se přenáší najednou, tak ty data využívám efektivně. Pokud přistupuju náhodně do paměti, tak se musí těch bloků přenést víc a ta efektivita se snižuje. Ze začátku ty pravidla pro ty sloučené přístupy se postupem času uvolňovaly, takže teďkon pak bylo možné, aby ty vlákna přistupovaly do paměti na přeskáčku. Teď už je to vlastně jedno, jak přistupují do toho bloku 128 bytů, které jdou po sobě, takže musíme si dávat akorát pozor, aby teda nějaký vlákno nesahalo jinam. Takže jde o to, aby vlákna, tak jak jdou po sobě, tak i přistupovali do paměti po sobě s malýma odchylkama. Tak tohle je obecně docela problém, protože GPU vyžaduje trošku jinou organizaci dat v paměti než procesor. A spolu s tím předchozím bodem, který teda říkal, že komunikace mezi procesorem a GPUčkem je strašně limitující, tak řekl bych, že tohle jsou dva hlavní argumenty, proč je velice těžký portovat starší knihovny, třeba starší numerické knihovny na GPUčka. Protože zejména díky té odlišné organizaci paměti, no teď to není tolik vidět, ale my jsme si říkali i u procesoru, že data by měly být v paměti uložený podle toho, jak se k ním přistupuje. A tady na tom GPUčku si musíme nejdřív rozmyslet, jak jednotlivý vlákna budou přistupovat do paměti a jak ty data tam uložit potom. V případě těch dvou vektorů, které jsme sčítali, tak to bylo jedno. Ale můžete si zkusit rozmyslet sami, když bychom chtěli ukládat matice v paměti a místo efektivní, tak už záleží, co jak budeme dělat. Když budeme násobit matici s vektorem
A budeme to dělat tak, že budeme třeba mapovat jednu kuda vláknu na jeden řádek. Tak si vlastně rozmyslete, že tu matici bych vlastně potřeboval mít jakoby v paměti uloženou transponovaně, jakoby po sloupečkách. Tak, to je jenom takový příklad. Tak, jak jsem říkal, dneska jsou pravidla pro ty sloučené přístupy do paměti už trošku volnější. Navíc výhodou je to, že GPUčko má L2 cache. To je cache, která sedí mezi všema multiprocesorama a globální pamětí. A pokud někde ty sloučené přístupy do paměti porušíme, tak se furt může stát to, že ty data jsou nějak cacheovaný a že nás tak ještě trošku zachrání. U toho Fermiho měla velikost, tady píšu 768 kB, dneska myslím, že ty cache mají velikost 2-3 MB. No a potom je ještě L1 cache, která se nachází na multiprocesoru. A jak jsme si říkali, tak ten multiprocesor má sdílenou paměť velikosti 64 kB. Od té architektury Maxwell se tam uvádí 96 kB. A my si můžeme říct, že určitou část té sdílené paměti chceme spravovat jako cache a určitou část chceme nechat ve správě programátora. Častokrát tohle to dělat nemusíme, on to překladač si to dokáže častokrát rozpoznat sám. Takže prostě podle toho, kolik té sdílené paměti si ukousnete jako programátor, tak procesor je schopný, překladač je schopný rozpoznat, kolik té paměti tam zbyde, nebo i ty ovladače toho GPUčka, a kolik té paměti si může obsluhovat jako cache. Sdílená paměť na multiprocesoru se skládá z 32 paměťových bank a data se ukládají do jejich jednotlivých bank vždy po 4 bajtech. Takže vlákna v rámci jednoho warpu, čili to je toho bločku 32 výpočetních jednotek, pokud všechno bude dobře fungovat, tak vždycky každý vlákno může sahat do nějaké paměťové banky. Jde o to, aby některý vlákno nemuselo čekat. Když bych těch bank měl jenom 16, tak ty banky by byly schopné v daný moment osloužit jenom polovinu těch vláken, polovinu výpočetních jednotek. Pochopitelně ale záleží na tom, z jakých adres ty jednotlivý vlákna čtou. A nebo zapisujou. To čtení ještě není takový problém. Když bude více vláken číst ze stejné adresy, tak se použije broadcast, to znamená, že se ta hodnota rozkopíruje mezi všechna vlákna a k žádnému zpomalení nedojde. Pochopitelně ale, když by dvě různý vlákna zapisovaly do stejné paměťové banky, to znamená, nemusí zapisovat na stejnou adresu, ale na adresy, které se mapují do stejné paměťové banky, tak potom už se ten zápis provede sekvenčně. Že nejdřív provede zápis jedno vlákno a potom druhý. A to už může zpomalovat ten výpočet. Takže tohle je zase potřeba si ohlídat a někdy není to tak častý, ale jakmile začnete pracovat se sdílenou pamětí, tak je dobrý se ujistit, že nedochází ke konfliktům v přístupech do paměti. Tak, další bod jsou divergentní vlákna. NVIDIA zavádí pro ty multiprocesory, zkrátku SIMT, Single Instruction Multiple Threads, ale de facto si to můžete představit jako klasický SIMD. To SIMT je podle mě trošku marketing. A jak jsem říkal, když si vezmeme skupinu 20 vláken, tý se říká warp,
a je vždycky zpracovávaná najednou v rámci toho jednoho bloku na multiprocesoru. A tady ta skupina vláken je implicitně synchronizovaná. Tady těch 32 výpočetních jednotek se chová jako architektura SIMD, čili daný okamžik všechny výpočetní jednotky provádějí stejnou instrukci, akorát že s různými daty. Proto se i rozlišuje warp vláken, protože vlákna v rámci jednoho warpu jsou neustále synchronizovaný, neustále dělají to samý. Vlákna z různých warpů ale nejsou. A připomínám, že CUDA blok se, pokud CUDA blok má v sobě 256 vláken, tak se bude skládat z 8 warpů. Takže vlákna v rámci warpu jsou implicitně synchronizovaný a ideálně by měly všechny provádět stejný kód. Platí tady to samé, co jsme si říkali o SIMD architekturách, když jsme se bavili o vektorizaci. Takže já to tady připomenu. No, tak. Takže představme si, že máme třeba tři vlákna. Máme nějakou podmínku if. Jednu větev. Else. Druhou větev. Tak ještě to uděláme takhle. No a teďkon každý vlákno může tady tu podmínku vyhodnotit jinak. Takže dejme tomu, že tady ta podmínka je splněna, tady taky, tady ne a tady ne. Tak už jak jsme si říkali u těch SIMD architektur, tak tahle konstrukce se zpracuje tak, že nejdřív budou aktivní výpočetní jednotky příslušející vláknům T0 a T1. Tyhle se deaktivujou. A následně se to prohodí. Tyhle jednotky se deaktivujou a tady jsou aktivní. To znamená, že se musí projít obě dvě větve té podmínky. V případě, že by všechny vlákna podmínku vyhodnotili stejně, tak všechny současně provedou tu první větev a ta druhá už se vůbec nemusí řešit, takže ten výpočet je potom rychlejší. Tý první situaci se právě říká divergentní vlákna. To znamená, že každý vlákno dělá něco jiného. No a pochopitelně nejhorší je, když jako nejvíc naštve to, když nám to zkazí třeba jenom jedno vlákno, že jo. Takže kvůli jednomu vláknu pak ty tři ostatní musí tady čekat, aby to jedno vlákno si prošlo tu druhou větev. Tak je dobrý si tohle to rozmyslet, jak můžou vycházet podmínky u jednotlivých vláken a většinou se snažíme seskupit vlákna do warpů tak, aby vlákna v rámci jednoho warpu vyhodnotili tu danou podmínku stejně. Takže to je to, co jsem říkal, úplně nevadí, když různý vlákna podmínky vyhodnocují různě, ale je dobrý, aby jsme byli schopni ty vlákna, u kterých podmínka je vyhodnocená různě, rozdělit do různých warpů. Tak, posledním bodem, který jsme říkali, že je důležitý pro to efektivní počítání na GPU, tak je dobrý nastavení velikosti bloku. To znamená, kolik vláken dáme do jednoho bloku.
Záleží na tom, jaký kernel zpracováváme. Čím víc vláken v bloku máme, tak tím větší volnost má scheduler mezi přepínáním těch vláken v rámci jednoho bloku. A to je užitečný právě proto, jak jsme říkali, pro zakrývání latencí globální paměti. Na druhou stranu, čím víc vláken v bloku máme, tím víc registrů je vyžadováno. A tím víc sdílení paměti můžeme potřebovat, protože objem sdílení paměti častokrát závisí na počtu vláken. Takže je potřeba tady ty dvě podmínky hodně vyvážit a zvolit vhodnou velikost bloku, to znamená zvolit vhodný počet CUDA vláken v rámci bloku. To je parametr, který může poměrně významně ovlivnit rychlost, výkon toho výpočtu, rychlost výpočtu. Takže pochopitelně měl by to být násobek 32, aby jsme vždycky využili všechny výpočetní jednotky v rámci toho jednoho bloku v multiprocesoru. A aby jsme šetřili registry, tak je dobrý šetřit počet proměnných a snažit se teda taky šetřit množství sdílení paměti. Abyste nebyli zmatený, o té sdílené paměti jsem konkrétně neukazoval, jak se s ní pracuje, to byste si již tak dohledali, nebo když tak mi napište dotaz. A to v tom příkladu, v tom kódu, který jsem ukazoval, tak ukázaný nebylo. Takže, protože jak jsem říkal, povětšinou se ukazuje, že nejvhodnější volba bloku je 256. Určitě to není těch 1024, určitě neplatí, že čím větší CUDA blok, tím líp. Ale je dobrý podle mě začít s tou volbou 256 a někdy zkusit ten blok zmenšit třeba na 128 nebo zvětšit na 512. Záleží to na tom, co ten kernel dělá. Existuje, doufám, že ještě existuje, vytížení toho multiprocesoru udává parametr, který mu se říká okupanci. Takže to je poměr toho času, kdy ten multiprocesor pracuje a kdy čeká na data. Takže my chceme ideálně, aby ta obsazenost byla 1. A ta obsazenost se dá právě trošku doladit pomocí vhodné volby velikosti CUDA bloku. Může vám k tomu použít tzv. CUDA occupancy kalkulátor, což je obyčejná Excelová tabulka, do které vyplníte, kolik sdílené paměti používáte, kolik proměnných používáte, kolik registrů, myslím, zabere jedno vaše vlákno a ono vám to pak odhadne ideální volbu velikosti bloku. Samozřejmě je to jenom odhad, protože vždycky pak záleží na tom samotném výpočtu. Velice dobrý je CUDA Profiler, který je součástí toho toolkitu a ten vám tu okupanci změří a je schopný vám udělat poměrně pěkný report toho, co v tom vašem kódu není úplně ideální a co byste měli zkusit zlepšit. No a když tomu překladači NVCC zadáte takovýhle přepínač, tak on vám bude reportovat právě to, že některý kernel vyčerpal všechny registry a že se některé proměny ukládají do té lokální paměti. Tak a to je asi všechno. Dalo by se toho říct ještě víc o GPU, ale myslím si, že tohle to pro ten úvod stačí. Dneska jsou poměrně oblíbený systémy, které obsahují více než jednu kartu. Do jednoho PCčka se dají poměrně snadno instalovat dvě, někdy až čtyři karty.
Dneska jsou poměrně běžný výpočetní klastry, které obsahují více GPU karet. Ta společnost NVIDIA nabízí tzv. DGX systémy, které obsahují několik GPU a jsou oblíbený zejména pro strojové učení. Poměrně, řekl bych, že dobrý zdroj je CUDA Programming Guide. To je poměrně čitelný návod pro programování v CUDě, který je normálně volně dostupný na stránkách NVIDIA, přes Google si to snadno dohledáte. A pokud jde o nějaké novinky, tak právě tenhle týden mělo probíhat GTC 2020, kde měla NVIDIA oznámit novou architekturu jejich karet, tak pokud by vás to zajímalo, můžete zapátrat na internetu. Asi se to možná objeví příští týden veřejně. A další zajímavost v současnosti je architektura ROCm. Architektura spíš takový, to je taková obnova CUDy. Je to něco jako CUDA pro karty od AMD. Takže je to hodně inspirovaný CUDou a ještě je to trošku takový experimentální a docela se to rozvíjí. A bylo by hezký, kdyby se tohle to ujalo, aby byla zase konkurence. To ROCm by mělo být víc open source a bohužel ty karty AMD zatím nemají tak dobrý výkon jako NVIDIA, ale co na ní může být, a tohle je určitě něco, co by se vyplatilo sledovat do budoucna. A Intel se teď snaží o vývoj architektury zvaný XE, což by měla být taky takový jako GPU od Intelu a snaha konkurovat zejména NVIDIA a AMDčku trochu. Takže Intel je tady v tom pozadu. To XE už mělo být, myslím si, touhle dobou dávno funkční. Odkládá se to, takže uvidíme, jak se to podaří. Tak, já myslím, že to je asi všechno z toho, co bych k těm GPUčkům řekl. Ještě se později v rámci paralelních algoritmů rozebereme některé algoritmy na GPU, takže ještě si při té příležitosti si povíme ještě něco trošku víc. No a teď je to asi vše, takže zase pokud budete mít nějaké dotazy, tak můžete psát pod video. No a doufám, že vám tohle video pomohlo se trochu seznámit s tím GPU, ale přiznávám, že pokud jde o GPUčka, tak těch pojmů je na začátek hodně a trošku je těžší se s tím zžít. A zase úplně nejlepší je si zkusit na tom GPU něco naprogramovat. Takže to je vše. Pro dnešek končíme a mějte se pěkně.